Pojďte s námi do Five Guys a nepochutnáváme pravý americký fast food, protože jak lépe poznat americkou kulturu než skrze jídlo. A Five Guys si myslím, že je naprostá alfa omega amerických fast foodů, především tady ta jejich ikonická červenobílá restauračka, kde mají nabídku burgerů, hranolek, hot dogů, můžete si tam dát veškeré toppingy a příchutě, co jen vyžadujete. Navíc je tady všechno čerství, neomezená konzumace buráků a ty nápoje, neomezený kelímek, spousta možností a tady jsem se konečně zakousl do svého burgeru za 12 babek. Je crazy, že ten burger má 1200 kalorií, ale když to milujete, není co řešit. Tady jsem si ho fakt vychutnával, burger hodnotím 9,5 z 10, fakt mě mega chutnal a řekl bych, že je mnohem lepší než ten, co máme teď v Praze. Tady ještě jednou ukazuju kelímek a tady je ten výběr nápojů. Pokud se vám tady ty videa líbí, nezapomeňte mě sledovat a budu se těšit u dalšího videa. Ahoj!